Městská knihovna Kolín uspořádala pro děti i jejich rodiče Den pro dětskou knihu. 10. ročník oblíbené zábavné akce se konal 26. listopadu, tentokrát na téma Strašidelná knihovna. Zájem si myslím, že je podobný jako v minulých letech. Chodí především předškoláci a děti prvního stupně, kterým je tato akce určena. V průběhu dopoledne děti prošly různá stanoviště se soutěžními úkoly a prohlédly si knihovnu. Dále zde bylo možné zakoupit nové dětské knihy se slevou nebo přihlásit nové dětské čtenáře zdarma. Pro rodiče byla připravená dobrovolná doprovodná soutěž, většinou poznávací. U Bílé paní měli například poznat hrady, jinde měli přiřadit autora nebo ilustrátora ke strašidelným obrázkům, poznat jednotlivé druhy upírů a podobně. V knihovně probíhala výstava dětských obrázků s tématem Strašidelný Kolín. Posledním bodem programu bylo vyhlášení vítězů v několika kategoriích. Paula a Valérie Petrica. Výtvarná soutěž, ta je pod patronací našeho místostarosty Michala Kašpara. Každé dítě, které úspěšně zdolalo všechna stanoviště, si odneslo pár sladkostí, časopis Čtyřlístek a knihu. Petra Huková, Televize Kolín.